příjemné pondělí nebo jakýkoliv jiný den, kdy se na nás díváte. Ale vycházíme tady, v pondělí. Vycházíme v pondělí. Jsme tady já, Marek Korejs. A já, Honza Palička. A s námi nový díl podcastu Fakta X. Který začne stejně jako všechny díly ostatní. Čím pak? Budou to faktuality? Je to tak. Je to tak. Tak a já začnu faktualitou od našich západních sousedů, od kterých občas přijde něco dobrého, občas něco méně dobrého. Teď přišlo, co z toho? Něco méně dobrého. Škoda. Nadpis článku který můžeme vidět na fotce. Roboti v obchodech musí mít v neděli volno, rozhodl německý soud. A tohle je věc, která se skutečně stala. Jenom přečtu. I roboti v supermarketech musí světit neděli. Rozhodl to německý soud. Podle listu Financial Times tak potvrdil staletý zákaz nedělního obchodování zemi a přiznal robotům právo na nedělní odpočinek musí mít roboti radost. Německý regionální obchodní řetěz ze Stegut, který má ve zkušební provozu čtyři desítky plně automatizovaných obchodů, prohrál první kolo právní bitvy s odborovou organizací v sektoru služeb. Soud ve spolkové zemi Hesensko totiž podle Financial Times odboráři souhlasil, že plně automatizované obchody nemohou fungovat o nedělích, protože by to mohlo mít negativní důsledky pro lidskou pracovní sílu. Jak pravil Pavel Drobil na kongresu ODS, odbory nejsou naši spojenci, ale nepřátelé. Co tam, tady, asi... tady to vidíš. Ty jo, no. tam, ty, Co tam máš ty, tohle tam, tam je dost děsivý, tam jako ně ně německý Pepík Středulík se docela kouřoval ze řetěza. Jsou ludeti, hmm. že jo? Hrozby roboty zase. To konečně. Já tady mám uh, takový, jako asi bych to nazval, vnitřní monolog bohužel vedený navenek, pana Aleše Svobody, který vede fascinující konverzaci sám ze sebou. Je takový ten Aleš Svoboda, takový ten dezolátní. Jo, je. Jo. Vede tady fascinující konverzaci sám ze sebou na svém vlastním facebookovém profilu. Původní příspěvek. No, jen si s tím počasím hrajte. O co vám jde? Což pro nedostatek reakcí zvenčí se jal Aleš Svoboda komentovat sám. <laughs> Mně někdy připadá, že tu máme skrytou mimozemskou invazi. Lidé jim nesežrali covid, války nikoho nezajímavý, tak jak dál. To přeci není normální, toto tak likvidovat různými způsoby. Není. A protože měl Aleš Svoboda pocit, že se ještě nedostatečně vyjádřil k tématu, doplňuje. Výkyvy počasí, tak v Rusku mají v zimě zimu, v létě teplo a až na jaře kvetou stromy. Evropa, sucha, záplavy, čáry na nebi jsou prostě teďka v Rusku byly záplavy, že jo, ale nebudeme si každý si... příběh realitou. Si příběh ale nahrál jsme hezky, protože já mám tady teďka ze slovenských prezidentských voleb aktualitů. V době vysílání už to nejmoc aktuální, ale co už. Pan s přezdívkou Mimino, Milan Mimino Kováček, Mimino. se na Facebooku podělil o svůj netradiční přístup k volbě prezidenta slovenské republiky. Tady máme na obrázku, píše, odvolené nevolím zlo, a škrtnul jak kandidáta Ivana Korčoka, tak kandidáta Petera Pellegriniho a dopsal tam číslo jedna, Vladimír Vladimirovič Putin. Tak hlavně, že nevolí, hlavně že nevolí zlo. <laughs> to je skvělý. A já teda ještě zůstanu u tady toho dezoproudu. Mám tady twitterovou celebritu Iena Milese Chonga, což je takový zakrslej Singapuřan, který podle mě nikdy nebyl v Americe, ale neustále v Americe mluví hlavně o americké politice. A Ian Miles Chong tady na Twitteru řeší, můžeme vidět na obrázku, zajímavý matematický problém. Řešil se společností Apple a ptá se, excuse me Apple, jo, par, promiňte Apple, proč je váš kalkulátor rozbitý? A tady popisuje, když zadáte 50 plus 50 a dáte rovná se, vyplivne vám to jako výsledek 100. Vynásobte to dvěma a dostanete 200. Tak to má být. Ale napište tam 50 plus 50 krát 2 a vyplyvne vám to 150. Jak je to možné? Možná, že protože násobení a dělení má přednost před sčítáním a odčítáním, co jsem poprvé zjistil zhruba tak ve třetí třídě. Ano, tady na tom obrázku je, že čtenáři přidali kontext, který považují za důležitý pro ostatní uživatele. A já si myslím, že matematika je důležitá pro ostatní uživatele. Hmm, tak. Co tam máš ty? Já tady mám Vladimíra Pletichu sdíleného osobou jménem Vašek Vašek. A Vladimír píše pro ty, co to ještě neví. Jednoho dne se všichni dozvíme, že ropa se nevyrábí z dinosaurů. Získává se přirozeně ze země podobně jako krev. Ze země se získává krev? Dobře. Je to obnovitelný zdroj, nemůže nikdy dojít. Elity používají taktiku nedostatku, aby ji propagovali jako v uvozovkách fosilní palivo, protože údajně fosilní paliva znamenají, že dojdou. Ve skutečnosti je podzemní ropy téměř tolik, kolik je na zemi vody. Wow. A mimochodem, na tohle bychom mohli udělat díl, na takový ty věci typu uh, ropa jako nekonečný zdroj. A hmm. uh, co tam ještě bylo dál? Taková ta druhá věc, klasická s tímhletím. Teď mi to vypadlo, okrát, jak jsem to připravil. Uh, jo, uh, strašení nukleárníma zbraněma, to, že, jako, že nukes are fake, jo, podobný jo, jo. témata, toho je spousta. Až. Každopádně mám tady aktualitu Já, uh, ještě jedno. Aktualitu z, ze zemí šátků, kterým jsme se věnovali tak nějak v díle s červama. Konkrétně tady fotbalista, dejme si obrázek, fotbalista s politickým jménem Usama bin Ládin. Jiménez López. Konkrétně Usama Bin Laden Jiménez López, což je podle Wikipedie peruánský profesionální fotbalový útočník nebo záložník, který hraje v druhé peruánské lize za tým Union Comercio. A má tady záložku Personal Life na Wikipedii a je tady napsáno. Bin Laden se jmenuje podle Usámy Bin Ladena, zakladatel teroristické skupiny Al-Qaida. Bin Laden má také bratra, který se jmenuje Saddam Hussein, což je zase podle Sadama Husajna. když podle Vladimíra Harkonena. A jeho, jeho, a má sestru, která se jmenuje Georgia Bushová. E, to je pěkný, si gratulujeme. Přesně. A já tady mám ještě na závěr vzpomínku na událost, na výročí, které jsme nedávno oslavili. Bylo to výročí prvního letu člověka do vesmíru, Jurie Gagarina, mm -hmm. na které zaspomínala Marie. S láskou vzpomínám, jak jsem šla ze školy a rozhlas hned pustil novou krásnou píseň Dobrý den majore Gagarine na počest toho, co hrdiny sovětského svazu, na kterého jsme mohli být hrdí. Sovětský svaz dobil vesmír. Proradní američané nikdy na měsíci nebyli. Umí jen lhát pakáš, A Fiala jim teď leze do prdele. Vlasti zrádce. To krásný s A já, a ne, staří lidé vzpomínají ty vole. Já vytáhnu něco ze šuplíku podobného IQ, tady pan Jiří Coufal se zamyslel a ptá se. Otázka pro zubaře. Proč keramický záchod stojí tisíc korun a keramický zub pět tisíc? Podle mě, pane Jiří, protože nechcete mít zuby z materiálu na hajzli. Já nevím, já bych se ještě doptal Romana Šmuclera radši. Mohli bychom vzníst tuhle otázku na Českou stomatologickou komoru, třeba? Nebo radši ne. No, asi se přesuneme k tému dnešního dílu, kterým je Mandela efekt? Mandela efekt. Pojďme si nejdřív říct, co to je Mandela efekt. Uh, Mandela efekt se dá schrnout jako cosi. Uh, jako nějaká ta co co jako hmm? cosi. dobrý, děkujeme za pozornost a těšíme se na vás <laughs> u příštího dílu. <laughs> ta ta češ, tak za zase příště. <laughs> uh, Mandela efekt je psychologický jev, kdy si velká skupina lidí pamatuje nějakou událost nějak, ale ta událost se ve skutečnosti stala částečně nebo úplně jinak. Nebo se vůbec nestala. Nebo se v některých případech vůbec nestala, ale prima, jako gro toho konceptu je, že vy si něco pamatujete trošku jinak, než to bylo. Mm. A pak máte mindfuck z toho, že vám to někdo to tak ukáže, jak to reálně bylo. Jestli říkáte, co? Ta... Počkat, tam nebylo tohle? Nebo... A dnešní díl bude hodně uh, závislý na obrázcích, takže pokud nás posloucháte, já si to vždycky nějak pokusím popsat. A v tomto, v tomto případě pouhý je to poslech opravdu dobrý. chyba. Jo, jo, bohužel, se budete muset tuto dívat i na nás, ale tak co se ráděla, že jo? No nic. – Třeba pak u vás nastane Mandela efekt a za 20 let si budete myslet, že jsme byli pěkní a sympatiční. – Že ty jsi byl Marek Korejs a já Honza Palička. – Nebo že jsme byli oba dva Marek Korejs. – Nebo oba dva Honza Palička. – Nebo oba dva John Titor. – A nebo že jeden z nás byl tvůj, tvůj strýc Ivan Matskerle. – Velká čest. – Každopádně uh, Mandela efekt pojmenován pochopitelně podle jeho frického levicového politika Nenozla Mandely který se stal uh, jakýmsi symbolem boje proti apartheidu, uh, rasové segregaci v Africké republice. Tak stál se tím symbolem toho boje, protože ho vyhrál. Což... Protože ho vyhrál, to, to tak bývá. bývá. Když něco vyhrajete, tak se stanete symbolem něčeho. A když něco prohrajete, tak se někdy taky stanete symbolem něčeho, teda. To je pravda. Je fakt, že jako Adolf Hitler se stal symbolem, symbolem druhé světové symbol. války a ano, jako a k, naše, k našemu štěstí nevyhrál. Nevyhrál. On mu, nevycházely mu ty počty a jak zpívá v hošek, tak u Stalingradu podcenili zimní výbavu. A Steiner nepřijel ze severu. Jako geniální písnička Hřváťa Hošek, já ho doporučuji, kudy chodím. Tak, uh, Nelson Mandela uh, byl zatčen v roce 62, strávil celkem ve vězení skoro tři desítky let a propuštěn byl v roce 1990, v roce 1994, tuším byl zvolen pre prezidentem Jihoafrické republiky. Poté, co ta vláda, deklerka a další hmm. tu, tu, zemi přivedli k, víc k rozumu. A v roce 94 v těch volbách to byly první volby, kdy mohli hlasovat lidé všech ras. To je poměrně jako pozitivní. Je to trošku později, než by bylo záhodno, ale jako zaplať pán že se to aspoň stalo. Hele, je to jenom o pár let později, než když ve Švýcarsku uzáhodnili no, volit mohli, mohli ženy. tom kantonu začít volit ženy. Appenzell nebo nějak tak se to jmenuje. každopádně, Nelson Mandela, proč podle Nelsona Mandely? Protože spousta lidí si údajně pamatuje, že Nelson Mandela zemřel už ve vězení někdy na konci 80. let nebo začátku 90. let. Mně se teda tohle netýká, mě to překvapilo. Nezažil jsem, takže nemůžu soudit, ale... Já si jako pamatuju, že Nelson Mandela tady byl ještě jako v 0. letech, on zemřel v roce 2013. A nebylo to takovýto legendární, jak jsou ty úniky toho, jak jim nevypli mikrofon a ty politici se tam baví o tom, jako zemřel Mandela, ty vole, kdo tam za spoletí. To bylo s Kastrem, ne? Když umřel Kastrovaty, a ty Češi ne, se tam... ne, Ne, to bylo, to bylo to bylo fakt, Mandela? pohřeb Mandely. Jo, a tam řešil, to byl že Picek, byl... nebo kdo to tam řešil? No. Že tam, že se mu tam nechce, že, jo? To, že, to, že je prostě jako ono je to daleko, no. Je to daleko, co by se tam tahal. Ale se je takový jako A pak se tam za... někdo jde blb... srandu, že tam stejně rád pojede, že jo. Pak je blbý tam nejet, no. no. no takže každopádně jmenuje se to podle Mandely, protože určitá část lidí prej trpí útkvělou představou, že Mandela umřel v tom vězení a ničeho teda nedosáh. A ono ne. A jak pak jako se mohl stát tím prezidentem? To jako ty lidi jako popíhají, že se to stalo? Nebo... Ale Joe Biden je prezident a přitom je mrtvej, tak jako co? jako český Joe Biden v, v, čele magistrátu hlavního města Prahy. <laughs> Ty vole. <laughs> Nejenom Helena Vondráčková, ale ještě svoboda. Ne? Ten se, vylečil teď, ten se vyléčil teď z černého kašle, po té, co přežil všechny morové... On rá... měl černý kašel? Jo, pak a předtím, předtím přežil všechny morové rány, takže ten má monetku. To je dobrý. Nejenom poslaneckou. Takže to tady bude v stejně dlouho, jak Helena Vondráčková. Dobrý, opustíme Helenu Vondráčkovou i Bohuslava Svobodu a Půjdeme na první příklad našeho dílu o Mandela efektu a tím příkladem je zpěvačka, kterou už jsme tady taky v jednom díle měli, nebo možná i ve více dílech, konkrétně Britney Spears. Měli jsme ji tady v díle, kde jsme se bavili o tom, že zešílela a teď se, budeme bavit, teď se budeme bavit o tom, že nejspíš zešíleli i možná trošku její kole fanoušce. kolektivně její fanoušci. Uh, tohle je věc, která obletěla internet hlavně díky TikToku. Dejme se tady rovnou obrázek. Spousta lidí má totiž v hlavě doslova zabetonováno, že videoklip uh, k Oops, I did it again, což je asi do dneška její nejznámější písnička, baby one hitů, more time. A hit me baby one, one more time. Takže uh, ona v tom videoklipu má na sobě, to si pamatujeme všichni, má na sobě červenou latexovou kombinézu. Mm -hmm. No homo. Má na sobě červenou latexovou kombinézu a u ní má takhle, jak máme my, má mikrofon. Takhle má headset. Problém je, že tam ten mikrofon není a někdy tam nebyl. A TikTokový účet podcastu Jumpers Jump, který má jenom na tom TikTokovém kanálu přes 12 milionů sledujících a asi 400 milionů lajků, což není špatný. Impresiv. Tam zveřejnil jeden jednominutový klip, ve kterém se právě zamýšlí nad touhletou záhadou, jak je teda možný, že si to lidi pamatují s headsetem, když tam evidentně není ten headset, když to můžete pustit kdekoliv ten videoklip a, a že tam... tam fakt není. A jedno logické vysvětlení to, to, to dá má. Jako. Ano. Uh, ona ten headset používá během živých vystoupení. Což je jako praktický, protože u toho tam a co je. Lidi si pamatují, no jasně, a lidi si pamatují často z těch živáků, z jsou ty ústřižky mm. a pak si řekneš, hele jo, ono asi to tam měla. Ale jako mě to, nemůžu říct, že bych si to vlastně takhle pamatoval, ale jako vlastně neřekl neřek bych ti na první dobro, mi řekl, jako měla ta mece, tak bych řekl, ale jako si jo, jako proč ne? Já taky ne, ale když, když si, tady je jasně, v tom obrázku je dophotoshopovaný evidentně, ale když si to jako zkusím v hlavě vybavit. proč ne? Říkám, ale mohl by tam být. Jako. Jinak mimochodem, a tohle jsem možná říkal už v té epizodě v Britney, ale ty jsi tady taky v epizodě v Červech a Duně znova zopakoval svůj oblíbený vtip o iráckých, o, o synech. Ano, no, no, trošku jsem to, no, to ty, můžu, ty trošku na tom... Ty jsi se chtěl do musel Ale mě hrozně fascinuje, byl, podle mě to tam je asi furt, na Netflixu dokument o švédských hudebních producentech, kde za prvý se dozvíš, že švédové produkovali jako tak půlku populární hudby Švédou jako mají nul, nul tých let, mají neskutečný výtlak. Aba, Pergesle, ne, ale jako, cokoliv, ale spoustu, hudba. Spoustu amerických tyhle jako popových kapel, prostě je to celý jako vymyšlený ve Švédsku. A Hit me baby one more time, nebo Upside did it again, teď nevím, který to, nejsem úplně Jeden fanoušek, ale jako poznáte to, o čem mluvím podle tohoto, že prý tam prostě přijela Britney s nějakým tím svým manažerem a že říkala jako prostě, no my bychom potřebovali jako fakt jako hit, a teď tam prostě seděl nějaký ole, tam jako znuděně, sed... Z, znuděně tam jako seděl na, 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 židličce, otočil se k piánu a jenom na to piano fakt jako úplně totálně zvoně udělal. tom, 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 tum. tum, tum, tum. A to je, ono. Ajo, jo, a jo, znají to všichni. No, jasně, no. A není tam headset. No ale pozor, co potom tahle figurka, kterou si teďka za nás dejme, uh, ta má být podle toho videoklipu evidentně. Je tam červená kombinéza, je tam headset. Ale je to divný, ale ne za stolik. Prostě ten headset tam může být z různých důvodů. Jako, zároveň ta figurka vypadá, že je to nějaká jako taková, ta, jako že to se prodávalo na tržnice a to to, z tržnice. stálo to, 100 korun, takže je to takový který většinou jako... Buďme rádi, že to je bílý a blondětý. Mají ty, tyhle, tyhle ty jako čínská produkce má většinou bez zvyku jako nakládat s realitou dost volně. Přesně tak. A přesuneme se v rámci hudební sféry od Britny k větší klasice a to jsou Queeny. Konkrétně písnička We Are The Champions, kterou zná asi každý. Já mimochodem tady tuhle epizodu muset trošku utnout, když se Marek rozkecá, protože jdu na koncert Queen Revivalu. Tady, v podstatě dal, dal jsem to mám něk na narozeninám. Taky můžeš rovnou sdělit tuto zajímavou informaci. Řeknu jí to. Když tady, když tady byla teda akční figurka Britney Spears, pojďme sem dát i akční figurku Freddyho Mercuryho i s pohybovatelným rozkrokem, což je velmi praktické. Každopádně tenhle song, We Are the Champions, respektive jeho konec, si každý pamatuje s tou závěrečnou větou We Are the Champions of the, of the World. Tak schválně si běžte teďka pustit na YouTube oficiální video té písničky ten konec, co tam uslyšíte? Tam není of the world? Já jsem chtěl říct, že vám neskazí radost objevování, ale zkazují vám Honza Palička. Není tam of the world. Jak to? Není tam of the world. A co tam je? Nic tam není, je tam We are the champions a tím to končí. Tam nemůže to končit. Ne, to já the champions to končí, pak už nic není, tam je konec. A o pár let později je konec i Freddiemu Mercurymu, ale to, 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 Z To, to, to rozporovat nebudu, to jako toho dodnes, ale to ne. Je tam jenom We Are the Champions. Tak schválně, co zahraje... A má to celkem jednoduchý vysvětlení znovu. Schválně, co zahraje Queen Revival. Jestli tam bude of the world. To bych se ale teda, ano, tak, to, tak bych pozor, se hádal tomu, pak s ním. To, že Moment. pozor, Nepřesná interpretace. <laughs> ale ne, kdyby to tam zaspívali, tak by to vlastně bylo taky v pořádku, protože to of the world skutečně v písničce je, ale je to v živých verzích té písničky. Aha. Není to ve studio i verzích. Dobře. A dokonce najdeš bootlegy, kde to je s textem of the world a, pak a bootlegy, to sam... kde to není s textem of the world. Ale tady jsme mě dostal. Tady Ale jsem všichni se... si to pamatují jako of Tady the world. jsem se sakra stal v obětí Mandala efektu. A všichni to tam zpívají a všichni to tak znají. No, a to tam budu dneska zpívat. No jasně. A, je to, verze, takže oni asi taky. Mají tam všichni. Tady si můžeme dát screen nej... nejlakovanějšího komentáře pod tím oficiálním videem, který jste si teď odevřeli ten nejlankovější komentář je of the world. 26 000 likeů. Nice. Takže ano. Ale tady hold queeny jako nebudou te kecat do textů vlastních písniček, prostě jako of the world, je to tam. A prostě není to nikde. Na Spotify nikde neexistuje žádná nahraná na verze, pokud vím, která by měla jako závěr of the world. No, tak. Tím můžeme nechat queeny queenama a přesuneme se, uh, pojďme se ještě přesunout v hudbě, BGS Gees si dáme. To je taková ta ukvílená skupina bratří Gibů. Z Ostrova Men. Z Ostrova Men. Oni taky byli hodně men. Ale zpěv byl hodně Tady máme men po castration. Já už jsem, já už jsem měl akční figurku Britney Spears, akční figurku... Máš figurku Barryho, Mám <laughs> figurku všech tří, jsou to Lego figurky, dejme si Tohle jsou BGs v Lego verzi. A Tuhle tu písničku How Deep Is Your Love, což je asi jejich největší hit, jo, jo. tak to asi zná každý. A uh, se on zase zkusí rozpomenout na první refren. How deep is your love? How deep is your love? Na, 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 na. I no. really want to know something, something, be Tam BG's. je, ano, a tam, hezky. Tam je napsa, tam je I really need to know, nebo aspoň každý si tak pamatuje want nebo need. ale není? ono to tam není. Já tady... Ale každý, každý to tam řekne. Já jsem I tady really... prostě jenom jako tvůj pokusný králik. Jo, a tam vždycky žije. A zpět to s tím no, ale tam není žádný no vůbec. Tam je I really mean to learn. Pust to. A pustím si I to. I really a... mean to learn. Je to tam? I really need to know. Ne, I really mean to learn. Je to strašně zvláštní jako Ty volba slov. Boříš můj jako svět? Skutečně se to chci naučit, no, skutečně to chci poznat. Ha. To se dá říct jako spoustou toho, ale je to I really mean to know, learn. No tak to ne. No tak to jo. <laughs> Tak pojď do mě dál, ty já tady odsaď vody jdu Tak jak ještě, pes. ještě, dáme jednu hudební. A která skupina nahrála legendární písničku Hotel California? Eagles. A to máš dobře. Ale každý by ti řekl, že jsou to The Eagles. A nejsou to The Eagles, jsou to fakt jenom Eagles. Nemají tam to Je tam ten člen. Dobře. Ale... A tak to je možná, to je možná tím, jako, že nemám angličtinu jako materský jazyk. Že prostě... Tak jako země, prostě tam ti řeknou lidi The Eagles. Ne. Je to jenom Eagles, nevím proč. Je to tak. My jsme tady zmiňovali, to byla nějaká epizoda o nějakých spiknutích, že jo. Právě text písničky od California, že you can check it an, any, check in at any time, but you can never leave. Out. Check out. You can no vidíš, taky se blbě. You can check in any you want, but you can never leave. To je taky sympatický, ale to tam není. To ti, to ti, tady, to ti, to ti zaručím. OK. A pojďme se přesunout z z hudebního světa do filmovýho. no, A konkrétně k filmu, který je, na co se z nějakého mě nepochopitelného důvodu mezi úplně nejoblíbenějšíma. A je to Forest Gump, což je jako, pojďme si říct na rovinu, je to příběh o retardovi, a jeho uh, poněkud kamarádce poněkud volných mravů. Jak, to je takový oblíbený ten, nějaký jako glosa, že můj předchozí vztah bylo jako vztah mezi Forestem Gumpem a Jenny. Jenny. <laughs> já, já, byl debil a ona kurva. <laughs> hm, nemilé. Hm. <laughs> Stane se. <laughs> Budíš. Každopádně z toho filmu je asi nejikoništější ta scéna a té lavičce, Kromě toho, když teda Forest běží, že jo. Mm. No ale je tam taky ikonických scén docela Je to tam stále, spousta To s tou to lavičkou. Lavička. A on tam říká tu větu, že život je jako Bombodejra. A t t často si to, lidi si to pamatují jako Life is a box of chocolates. Life is like a box of chocolates. Life, life is like a box of chocolates. You never know what you're gonna take. Nebo něco takového. What you're yeah. gonna get. Mm -hmm. Takhle to není. On je říká neví. My mama always said. Life is like a box of chocolates. Life was like a box of chocolates. Je to tam? Hmm. A pak už je správně, you never know what you're gonna get. Dál. Ale život byl jako bomboniera. Tak to je teda i chyba v českém překladu. Je to když, no, A když už jsme teda, dobře, když už jsme u chyb v českém překladu, tak pojďme <coughs> na sex ve městě a tam asi uhodneš, kde je problém. Sex and the City. Jo, jo, jo. To mě, jako, to mě vždycky fascinovalo, ale to, ří, to nemůže ten český překlad, který je mimochodem blbě, ale oni to tak mají evidentně, co jsem jako scrolloval internet, tak to mají všude. Oni si prostě myslej, že, to je jako je sex, sex in, the in, in the, city. A ono to jako v té Češi, dává větší smysl, než jako sex a město. Mě dává větší smysl sex a město vzhledem k tomu, o čem ten seriál je. Ona Přesný. žije v tom, ona jako žije tím městem doslova, že jo. A má sex v tom městě. No jasně, ale, Uměrně ale, často. ale řeší nejenom sex, ale i to město. A boty. A boty. Přítel, no to je sex vlastně, no dobře. Přítelů je tam také jako docela jako figur na Orle. Je tam hodně, no, ano. <laughs> to zřejmě hezky. Takže jo, je to, je to sex and the city, ne sex in the city, ale Sarah Jessica Parker je skutečně kůň, to máte správně. Když tak jako studijní materiál, který k tomu tématu doporučuju, epizodu South Parku The Tale of Scrooge McBooger Balls, což je, což je epizoda, kde napíše, tam, tam napíše prostě jedno z těch dětí knihu, a ta kniha, je jako skvělá, ale zároveň úplně nechutná, takže každý, kdo ji přečte, tak má nutkání úplně děsivě zvracet. A pak v té porotě jednou je tam právě Sarah Jessica Parker. A, a je kůň? No a jako není, ale zároveň trochu, jo. No. Takže tak. Všechno dobré někdy končí, ale tahle epizoda ještě ne. Děkujeme, že se na nás díváte. A že nás posloucháte. Pro zbytek epizody prosím navštívte Hero Hero, Patreon nebo Gazetisto a tam si nás za drobný poplatek můžete doprohlédnout anebo doposlechnout. Takže pokud máte zájem poslechnout si celá Fakta X, najdete nás na platformách, které zmínil Marek. My vám moc děkujeme ještě jednou za poslech tady téhle z té části zdarma a ještě víc vám poděkujeme, když si nás předplatíte, protože budete mít celá Fakta X komplet veškerý bizár, který vám přinášíme. Já Honza Palička a já Marek Kodejs. Takže se těšíme na viděnou, naslyšenou a nakonspirovanou.